Jump! Dobře. Jaká je? Teplá. Jako kafe? Zase ne. I takovou barvu má. Dobré, dobré. Přijel na návštěvu tady Pišta za náma, to je kamarád, zachránil nám život, měli jsme žízeň, on nám přivez pivo, jsme tady padali na hubu prostě žízní, sice bude tady je dost, ale nechutná nám. Upečeš mi toho párek. A nebude tě to bolet, když tě ho opeču. Párek ne. Tady je líp.